měli jsme nejvyšší státní soud za velezradu. No, já jsem, mě zebrali v České Třebové, odvezli mě z učení do Poličky k výslechu. Můj výslech trval asi 3 hodiny, kde jsem dostal ran a byt, jak mě ta loncovali za vlasy, tak mě hrst vlasů vytrhali. To jsem měl 16 roků. A byli jsme v půl roku Chrudimi, kde jsme byli ve vyšetřovací vazbě. Po půl roce nás 16 odvezli na Pankrác do Prahy, kde jsme dostali obžalobu za velezradu s razítkem přísně tajné a čekali jsme na soud. Co jsem viděl na Pankráci, to mě nikdo neveme a nikdo mě nepřesvědčí o tom, co komunisti dělali.